Takže a všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video je úplně speciální video, které jste chtěli, o které jste se hodně psali. A je to teda Let's Play na The Sims 4. Já jsem netočila žádný Let's Play na žádnou hru, takže je to moje taková premiéra. Každopádně jsem vytvořila teda 3 simíky, za které budu hrát. Dol do komentářů mi napište, jak by ten příběh měl pokračovat. Určitě napište dol do komentářů, a jak spolu ten příběh povedeme. Já vám jdu teda ukázat lidi, které jsem vytvořila pro tento Let's Play. Začala bych asi Ashley, která má vlastnost společenská, romantická, egocentrická a jako aspiraci se mi dala světoznámá celebrita. Vždycky vám tady projedu ty outfity, co jsem jim dala. Ashley bude hodně taková společenská, bude mít plno kamarádů, bude znát spoustu lidí. Takže takhle se asi nějak představuju Ashley. Hodně bude mít ráda módu. Pokračujeme Grace, která je dětinská, milovnice koček nebo milovnice zvířat celkově, tvořivá, a protože mám nový dodatek pletení, tak jsem se rozhodla, že jí dám aspiraci tím, že je tvořivá, tak v kreativitě mám teďka novou aspiraci paní pletacích jehlic, takže nám bude plést Grace. Zase vám projedu ty její oblečky, které jsem jí dala. Grace bude zase taková strašně hodňoučka. Já na večírek vám ani oblečení neukazuju, protože ho nepoužívám, nepoužívala jsem ho, ani ho používat nebudu. Mně přijde oblečení na večírek strašně jako blbost, strašná blbost to je. Takže já se s tím vůbec jako s tím oblečením nedělám, ani to oblečení nepoužívám. No a poslední, aby to nebylo jenom samé holky, protože já teda kluky celkem nerada tvořím, ale aby to nebyly jenom samé holky, tak jsem tu dala i kluka jménem Tyler. Zase vám projde tady to oblečení, co jsem mu vybrala. Tyler bude aktivní, dobrodružný a milovník přírody. A tím, že jste mi na Instagramu zahlasovali, že bych měla začínat létem, ročním obdobím létem, takže jsem mu dala plážový život, že chce jako být na pláži, užívat si život na pláži. Takže to jsou teda 3 lidi, které jsem vytvořila. Já jdu teda hrát, trojička na YouTube, výborně. Jak jsem říkala na Instagramu, jste se shodli, nebo nejvíc lidí hlasovalo, že mám začínat létem, takže začnu létem. Tenhle první díl bude takový hodně informační, takže já dám léto, jdu vytvořit nějaký skromnější domeček útulnej asi do tohohle města a až ho vytvořím, tak vám dám vědět. Takže už jsem teda domeček vytvořila a jdu vám ho ukázat. Je takový trošku skromnější, menší, ale nemáme moc peněz, nemáme moc prostředků, máme jenom 950 simoleonů, takže časem ho můžeme zvětšovat, rozšiřovat a vylepšovat věci, jako je třeba počítač, který jsem brala nejlevnější, nebo jsem brala nejlevnější televizi. Každopádně, já vám rovnou dám i kde bude spát. Takže ty Ashley bude spát tady, Grace bude spát tady a Tyler bude mít tady své vlastní místo. Zde. Tak, výborně. A prvně, co bych teda asi udělala, je, že jim dáme práci, ať se pak můžou věnovat i svoji práci. Takže můžeme začít Tylerem. Já to tady takhle zrychlím. A s horama myslím, že přišla tady ta nová kariéra, kterou jsem ještě nikdy nehrála, takže bych to s váma chtěla tady na videu zkusit, takže uvidíme. O tom vlastně tady není napsané skoro nic, tak uvidíme, co tam budeme dělat. Pokračujeme tebou. Najít si práci. Já se budu muset zapamatovat jejich jména, Grace. Vždycky za začátku je to s těma jménama takový horší. Ale Grace teda bude taková hodná a mám pro ní vybranou, asi bych jí dala učitelku. Ona bude tak jako umět pracovat s dětma, přátelská hodná, takže ty začneš kariéru učitelky. No a Ashley si představuju něco jako businessmenka nebo něco takového. Ale máme tady práva a ty jsem snad taky nikdy skoro nehrála. Myslím, že jednou jsem hrála práva. Dáme si práva, bude z ní právnička. Ta si bude hodně umět
svůj názor prosadit. Tak fajn, všichni mají práci. Vařit nám bude Ashley, takže Ashley rovnou vyšlu něco uvařit. A co je toto? To je taky nějaké nové jídlo, tak to zkus uvařit. Doufám, že to bude dobrý. Co jsem chtěla, protože máme léto, nemám ještě tolik prostředků, takže jak říkám, v létě je tady strašně moc možností, mám i dodatek, něco zahrada v létě nebo něco takového, a ten dodatek už vyšel asi před rokem, ale to super dodatek na léto. Včelí úl, proč to nechce? Jsou tam různý atrakce letní, nebo domácí kino, nebo letní kino. A to bych všechno chtěla zkusit. Takže si to vyzkoušíme tady v tomhle let's play. Ale nemám ještě tolik peněz, nebo tolik simoleonů, takže uvidíme, jak si budeme vést. Požádat o dobrovolnou činnost. No to potřebuješ někoho, tak si pojď tady zrovna Tylera zeptat. Ne? Aha. Fajn. Tak ty si nepochodila, tak zkusíš pochodit u Ashley. Dobře. Pojď se spřátelit se včelama. A uvidíme. No, o včely se budeš starat ty, aby jsme měli nějaký med. Grace se půjde zeptat Ashley na to, na co má. Požádat o dobrovolnickou činnost. Sousedi. Je takový pejsek. Ten je roztomilý. Fajn, takže máme to sousedy. Ashley jede hned. Pozdravit tyto sousedy. Jo. Pozvat sousedy. Pozdravit nového souseda. Přátelské představení. Úctivé představení. Dobře. Já je dám, ať se s nima pořád přátelí. Tak výborně. Já se teda bála, že mě poštípali, no nevadí. Ty si rovnou můžeš začít plnit svoji aspiraci. Dala jsem tady i pračku a myčku, takže, teda myčku ne, pračku a sušičku, takže budeme prát v naší domácnosti, takže to jsem jako zvědavá. Aha, poštípali ho, nevadí. Ty si tady povídáš, ty potřebuješ zábavu, takže půjdem plést. Plést na houpacím křesle. Aha, to nemáme, takže to musíme koupit. Houpací křeslo. Tak. Vezmu bílý, ať je to takový, jakože se to tady hodí. Nám to semka, to se tady tak celkem hodí, takže to nám sem. A ona ještě k pletení potřebuje něco. Parádní pletení. Kde to je? Zobrazit vše. Tohle. Klubka, protože když nemá klubka, tak nebude mít z čeho plést. Takže já ti to dám do inventáře a ty rovnou půjdeš plést čepice. To vypadá hezky. Tak dáš modro-bílou. Ashley už se tady začlenila. Napadlo mě, že by Ashley mohla být youtuberka, protože má v aspiraci tady to světoznámá celebrita a nechce, aby byla herečka, takže myslím si, že jediný, jak toho jde dosáhnout místo herectví, je právě, že bude točit videa. Takže to mohla být dobrý. Tak, co ty? Už s nima máš celkem dobrý vztah s těma včelama. Tak se s nima pojď ještě seznámit. To je super, jak se úplně na tom křeslu. Mě strašně líbí. Tak. Ty jsi nepozvala dál. Hele, můžete dál, víte? Víte o tom? Zúčastnit se výpovědi. Tak si pojď splnit, co máš zatím. Nech je být. Když bychom už měli jít, mohli jste jít dovnitř, tak fajn. Je to vcelku jedno. Zúčastnit se výpovědi. Momentálně zavřeno. A jak to můžu otevřít? Fajn, tak nevím, co s tím mám dělat. Tak se pojď najíst zatím. Ukažte, jak to vypadá.
Tak nějaké kousky rýže. Nevadí, doufám, že to bude dobré. Jakou to má kvalitu. Obyčejná. No tak aspoň, že ne špatná, tak je to dobrý. Ty pojď taky čůrat a půjdeš se asi taky nejíst. Nebo co máš v aspiraci? Ty máš v aspiraci plážový život. V tomto díle teda pojedeme na pláž. Fajn, ty to teda doplateš. A jak to doplateš, tak pojedeme na pláž. Pojď se, proč se nejdeš dívat na televizi? Jak to, že nemůžeš? Můžeš si sem sednout? Sednout se sem může. Dívat se na televizi? Aha, tak oni nakonec fakt přišli. Dobře. Tak to rovnou zkus vzít. Už to dopletla? Jo, už asi jo. Vypadá to hezky celkem. Co s tím můžeš dělat? Věnovat předmět modrobího charitě, přidat do šatníku, nabídnout plopsy. Plopsy to ani ne... Nabídne předmět k prodeji na online tržišti plopsy. Tak to dáme na online tržiště, protože potřebujeme simoleony. Máme jich 500. A je to celkem málo. Aha, počkat, jakože za 5 korun to tam dám. Kolik to... 63 simoleonů. Fajn, to je celkem dost na to, že to je tvůj první kousek, co jsi upletla. Ona se prostě nemůže dívat na televizi, nebo dívat se na film na vesmírné války. Já nevím, proč to... Jo, už to jde? Tak nevím, co byl za problém, nevadí. Nám tady trošku prší. Není úplně nejlepší, dobře. Jdeme teda cestovat. Asi tady ty kluky necháme, já doufám, že nám tady nic neukradnou. Nechutnal ti koláč. Co to bylo za zvláštní jídlo? Snězený ovocný dort, ale fuj. Nevadí. Pojedem na tu pláž. Ať se tady nenudíme. Jsme tady. Vypadá to tady nádherně. Takže se pojďte oblíct všichni do plavek. Tak, ježiš, já jsem vás oblíkla do zimního, to ne. Se nám tady uvaří zaživa. Tak tohle je to. Jo. A nebo pojďte do plavek. Ježiš Maria, je tady prostě budu oblíkat. Milionkrát. Tohle jsou plavky a za to dělám jim jedno. Opalovat se v plavkách. Ty máš za aspiraci nachytat trochu bronzu, získat zlaté ohodnocení. Jo, na večírek, tak to musíme udělat doma, sníst kokos. Tak pojď nachytat trochu bronzu, opalovat se v plavkách. Co půjdeš ty? Ty máš hlad. Tady je vedlejší bar, který vypadá moc hezky, takže pak půjdeme všichni do baru. Každopádně teď můžeš jít šnorchlovat. Šnorchlovat. Třeba tam něco objevíš. Dobře. Vás nesmím spálit, protože to by bylo celkem nemilé. A tak uvidíme. Mám strašně blbnou ty vlasy. Ukáž. A proč je žlutá? Pane bože, ona vypadá jak ze svým snu prostě. Tak tohle opalení se moc nepovedlo. No ale ty jsi hezky hnědej. Tak já nevím. Možná to na něho jde líp než na tebe. Pročesávat pláž kvůli mušlím. Třeba najdeš nějakou drahou mušli, kterou budeme moct prodat. A sníst kokos. A teď já nevím, kde mám najít. Skliďte kokos z kokosovníku. Nebo si nějaký kupte u plážového stánku. Klikněte na kokos a vyberte sníst kokos. Žádný kokosník tu asi nevidím. Co to je? Tady nějaký stánek. Ale kokos tu není.
Já vám nevím, teda. Je tu nějaký jiný stánek? Není. To je nějaké jezírko. Tady. Nějaký automat. Koupit věc na pláž. Ale to asi tam nebude kokus. Nevadí, zkus se tam podívat. Ty máš hlad, tak ať nemusíme do toho baru, protože ostatní hlad ještě nemá. Tak si to něco koupíš. Pojď smlouvat, ať ti to dá za menší cenu. Ty se tady rovnou můžeš seznamovat. Přátelské představení. Takže. Prosím, ať to mají kokos. Jinak nevím, jako kde ho sehnat. Kokosovník jsem nenašla. Kokos! Tak jako rovnou 3. Ať mají i holky ananas. Ten vypadá taky dobře. Tak chuť, tak to všechno vem. Dobře. Pojď sníst kokos. A holka... Holkám dám taky každý den kokos. Tak, výborně. A ten večírek pak musíme udělat doma. Tak si pojď trochu zaplavat, nebo tady máme něco, kde by měly být třeba žáby, zkontrolovat vrš. No něco tam plave. Ale vypadá to asi jenom, že to budou jenom odpadky. Nechce, nebo jo? 25%, dobře. Tak si koupíme talíř s vepřovým kalua. Tak fajn. A potřebuje společenskost, takže se pojď bavit s Erikou. Teda s Erikou, s Ashley. S Erikou. Tato vrš je nachystaná. Aha, takže ty si ji teprve nachystala. Já jsem myslela, že už tam jako něco můžeš vzít. Nemůžeš, nevadí. Můžeme tady stavět sochu, ale stavět sochu z písku, tak nám třeba postavíš něco pěkného. Ty nemůžeš jíst a u toho si jako s ním povídat. Asi nemůže, asi musí počkat toho stánka a vrátit té ženské talíř. Dobře. Ty už tady něco stavíš, nějaký hrad pěkný. Jenže se asi opálily i ty brýle. No já doufám, že ne, aby tam neměla takhle bílý kolečka kolem očí, když se opalovala. Tak pojď, měli byste se trošku seznámit, jestli budete spát i ve stejném pokoji. Takže si trošku povídejte. Vypadá to na hrad. Nebo vypadá to spíš jak na nějakého trpaslíka. Tak to dostav. Co to je? Aha. Jo, je to nějaký trpaslík. Zvláštní. Pardon. Tak a pojďte asi domů. Všichni, protože vám tady asi pak bude zima. No i když je tady horko, nevadí. Moje stejný pohyby. Utíkejte domů. Ty teda si pojď dodělat, co máš. Připravit tak trochu důležité zprávy. Ty jsi tady nehraj nějaký hry. Co potřebují holky? Pojď na záchod. Ty pojď. Aha. Co potřebuješ bavit s někým? Můžeš se bavit s Tylerem, když dělá práci? Jo, může, dobrý. Tak fajn. Ježiš, my tu máme teda bouřku. V létě to není úplně nejlepší. Oni prostě, já nevím, proč se sprchujou v džínách. Strašně mě to štve. Oni nemají mě přijde skoro žádnou společenskost.
Ty se pak pojď najíst. Oni tady vzali nějaký ten koláč. Dívat se na film. Dívat se na Sindr. Tady spolu povídejte. Ty pak vlezeš taky do sprchy a sprchovat se. Jste ještě všichni v plavkách, to je vtipný. Ona se prostě nemůže dívat na televizi. Dívat se na televizi. Já nevím, proč jí to tak blbne, ale mám pocit, že to blbne jenom u té Ashley. Dívat se na televizi. No, takhle to jde, tak já nevím, co má za problém. Pojď, hlubová sprcha, ty už to asi máš, výborně. Tohle ti nechutnalo, tak zkus, co uvařila Ashley. Třeba to bude dobré, je kočka, chudák. A napadlo mě, že bychom si klidně mohli i koupit nějakou kočičku nebo něco, takže je to jenom na vás, jak to rozhodnete v komentářích. Jste prasata, si po sobě ani neumíte uklízet. A no to by to jde, tak to blbne asi jenom té Ashley, že ji prostě nejde se dívat na televizi. Tak ty se desprchuj. Pak půjdeš se taky koukat na televizi. No a ty zúčastnit se výpovědi. To tady není. Tak to zkusíme ráno. Každopádně pojď spát, já ti přidělím postel. A už pojď spát. Dám tady automatické osvětlení, ať nemusíme platit zbytečně moc účtů. Ty ještě jíš, tak už to dojez. Ale já to za tebe uklízet nebudu, takže si to laskavě uklid. Pojď se osprchovat, pojď na záchod. Nějaká kočka tady mňouká. Oh, chudák, můžeš jít domů? Nemůže. Chudá kočička. Tak se podívej. A půjdeš spát. A Tyler půjde taky spát. Takže až se někdo probudí, tak se vám ozvu. Tak, probudila se nám Ashley, takže pojď na záchod. Pojď tady dát jídlo, které si uvařila. Tyler už je taky zbuzený, takže já vím, že ti tady to nechutná, ale prostě budeš to muset sníst víc. Víc jídla toho nemáme. Ashley to uvařila málo. Zkusím se podívat na tu výpověď. Já nevím, proč to tam prostě nemám. Dobrý, je to tady. Tak si to po sobě odnes. Jo, nechutná mu to. A když Ashley nemůže, tak pojď taky něco uvařit. Ovocný salát. Tak, holky musí, ať jdou do práce, home office jim zatím dávat nebudu. Něco dobrého nám uvař. Uvař? Vy si to můžete si po sebe uklízet, prosím vás, ty talíře. Fajn. Pojď si dát nějaký jídlo. Kam jdeš? Kam jdeš? Ne, tak počkej, počkej, čekej, čekej, čekej. Ty za půl hodiny jdeš do práce, to bys asi nestíhala. Já jsem myslela, že to jako můžeš dělat na počítači. Tak si to po sobě pojď odnést. Do pračky nestihneš dát věci, protože za chvíli jedete, ale Tyler to stihne, protože má až na devátou.
Tak prohledat kapse, jestli tam někdo nenechal nějaké simoleony. A utíkej do práce. Ona má extrémně hezké oblečení. Jo, takže dám holkám, ať tvrdě pracujou. Zapni to. Vyprat prádlo. Během vyučování se Seminka Grace všimne, že studenti nepobírají náročnou látku, což vede k jejich frustraci. Standardní způsob výuky této látky vypadá neúčinně, ale Seminka Grace si vzpomene na kontroverzní novou metodu výuky, o které četla a která by mohla zabrat, mají vyzkoušet. Seminka Grace získá slávu a bude přeřazena na nižší pracovní pozici. Život Seminky Grace půjde dál bez změn. Tak slavu nepotřebujeme. Slavu potřebujeme u Ashley. Takže asi bez změny, jakože slavu nějak bychom nepotřebovali. A ještě tady dej termostat na nižší teplota, protože tady bude asi velký vedro. A převleč se do normálního oblečení. Se teď začalo sekat, no? Pojď ještě na záchod a za chvíli půjdeš do práce, fajn, tak utíkej a dám tobě taky tvrdě pracovat, nebo se ještě může do hlavy dohromady, dát hlavy dohromady s týmem, wow, tak to taky zkus, uvidíme. A nepodložené obvinění. Šéf Seminky Ashley obvinil a seřval kvůli pozdě dodanému dokumentu. Není to poprvé, kdy horkokrevný šéf přišel pokárat za něco, co Seminka Ashley neudělala. Seminka Ashley sice ví, že se to rychle přežene, ale už to začíná být trochu otravné. Měla by to přečkat nebo se obhájit? Obhaj se! Proč něco? Seminka Ashley se obhájila a šéf si uvědomí, že udělal chybu. A omluví se, no vidíš to. Dokonce Seminka Ashley poděkuje, že se za svou práci postavila a zmíní, že přesně takovou odvahu v jejich advokátní kanceláři potřebují. Výborně. A my tady máme ještě to ekobydlení, kde oni budou hlasovat o nějakých akčních plánech. Tak na to se podíváme v příštím dílu. Já bych teda tady ten díl už ukončila. Já takhle to zvětším, ať mě vidíte líp. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě zanechte like a mě počkat, mě to sem sjede, tak já to tady stopnu. Určitě mi dolů do komentářů napište nějaký právě ten příběh, jak bych to mohla vést. Něco vymyslíme. V příštích dílech postavíme letní kino a bude to mnohem zajímavější. Tento díl byl první, takže to byl takovej spíš informační díl. To je teda ode mě všechno a uvidíme se u dalšího videa, třeba u druhého let's play. Tak ahoj!